Takže ahoj všichni, já vás tu všechny zdravím u svém dalším streamu. Opět pokračujeme ve hře Swine. Posledně to bylo takový kratší, podařilo se nám v podstatě dobít okolí. A dneska se musíme dostat vlastně sem, získat tu oázu. Posledně jste se mohli na vlastní oči přesvědčit, že přímý útok nemá smysl, protože on tady těch jednotek má strašně moc, ještě tady na těch kopcích má tunu dělostřelectva. A pokud tam vpadnu, tak mě prostě rozstřílí, takže budu muset vymyslet nějaký jiný způsob, jak je porazit. Takže vlastně, tudy jsem to zkoušel, tady to nejde, tady má taky vlastně tunu jednotek, to je v podstatě to samý. Ještě je cesta tady a tady nahoře. Ale určitě bude mít nějaký jednotky i tu. Takže jediné, co mě napadá, je, že bych to mohl objet a zkusit to zhora. Jedu. Podívám se na to. Tak se podíváme. Přesně jak říkáte. Hned to bude. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá. Vyrážím na novou pozici. Já je ovast. Jsem na cestě. Kupředu. Rozumím, jsem na cestě. Jejda, špatný start. Tak už mi řekněte, co mám dělat. Paráda. Podíváme se, co tam je. Nebo ne, jsem tady. Pojďme se podívat, co se tam děje. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Rozkaz? Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. A tady je velitelský vozítko. Provedu. Rozumím. Pospíšíme si. Co rozkazujete? Mizíme. Tak jo, uložím si to. Dobrá, vychodíme kotví. Tvých hlodáků budou prýma náušnice. Vlášení pane, umírám. Počkám zatím. Co se děje? Dámať nestřílí, abych je nevyprovokoval. Přesně jak říkáte. Hned to bude. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Počkat, stop. Můžou tam být miny. Co tam? Vyrážím. No, oni to říkám. Jedu, pane. Pane! Hasta la vista, baby! Prefa. O jednoho míň.
KO v prvním kole. Jedu. Potěfám se na to. A artilérie. Vytahuju kotvu. Hodlám chlinu. Pojďme se podívat, co se tam děje. Mizíme. Dobrá, vychodíme kotvy. Jdi domů za maminkou. Byli jste dobří kamarádi. Dobře. Tak nestřílet. Jedu. Oh. Dobrá. Mobilizují. Jsem připraven. No, já musím trochu posunout. Připravený nebo ne, jsem tady. Tak. Zaujímám palebné postavení. Tak, snad nikoho nevyprovokuji. Se. Žádný pohyb tam neslyším, dobré. Dobře. Další záře z topažby. Dobře. Jsem si jako chlapty v Newcale. Výborně. Dobře. Je čas zmizet. Tady má artilerii. No ale tam pokud pustím palbu, tak tenhle po mně vyjede. Je to jako namydlený blesk. Rozkaz. Okamžitě firážím. Sakra, těch tam je. Tohle má dobře ošéfovaný. Rozkaz. A tady to vypadá, že mezi těma stromama nikdo není. Rozkaz. Přepnu je na 5 ranou. Já to zkusím. Máš to za sebou. No, už jede. A hlavně tu artilerii zničit. Už tu dlouho nebudeš? Pomodli se, Kroushane! Příští zastávka! Zabíjačkova! Zabijte je! Dobře. Raketáka, zapte raketáka. Nemohu lokalizovat na přítel. Dobře. Začíná tupit pěkně horko. Dobře, kruci, slyšel jsem dva kutiáka, to není dobré. Uf,
Dobře. Dobře. Smrt chasadům. Jsem tak skvělý, že udivuju i sám sebe. Ale ztratil jsem raketák a to není dobrý. Musím na to jinak. Je to jako namydlený blesk. Dal bych si raději pivo. Ale prase v nouzi pije i vodu. Rozkaz. Okamžitě firážím. Něco mě teďka napadlo. Doufám, že to bude mít nějaký efekt. Letadla se blíží. Letíme. Rozkaz. Okamžitě firážím. Firážím. Příště mi připomeň. Pěkně. Kruci, že mě tohle nenapadlo dřív udělat. Jedem! Sepiš sávěť. Tohle prase dostane pořádnou čenku. Dobře. Tenhle týden pohřbíváme zadarmo. Počkat, stop, přestaňte pálit. Brzo tě zlikviduju. Oh. Stop, zastavit, zastavit. Dám to tam ještě jednou. A někde jsem. Jo, počkej, já se musím posunout. Firážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, firážím na novou pozici. Hodíme to sem. Vzdušná podpora přifolána. Letíme. On tady má sice věž, ale to nevadí. Příště mi připomeňte, ať si vezmu víc bom. Tvoje dny jsou sečteny. Zabijte je! Nepřeběhni sám sebe! Dobře, raketáka zničit. Dobře. Zničím ho! Dobře. Pěkně. Výborná práce, oši. Firážim. Jedu podle rozkazu. Přesně takové místo jsem hledal. Tomáš, sovině. Dobrou noc. Už je skoro po mně. Zajíčí guláš a šest knedlíků. Tenhle týden pohřbíváme zadarmo. Jsem zde. Vědě. Tak tohle nevyšlo. Hned to bude, firáži. Natrhnu mu kožich. Zdej se. Za chvíli tě budou seškrabávat lyžičkou. Jedem. Dobrý, tohle se mi povedlo, ten ale bych měl používat častějc. Vaše rozkazy, pane. Ale zatím to ještě nebudu obsazovat. Tohle je ale buda. Tak jo. Přecházím do bojové chory. Vyložte, postarejte se o ty věže, já si je tady zatím opravím. Tvoje dny jsou sečteny.
dostanu už konečně nějaké rozkazy? Dobrý nápad. Netlačte se, na každého se to stane. Přesně jak říkáte. Další záře stopažby. Ach, teďka se to uložím. Jakož nevím, jestli se by, jestli to třeba nebudu muset ještě nějak bránit. Vyložím na novou pozici. Já ovast. Ale pro jistotu se připravím na obranu. Takže ty pojď sem. Ty pojď sem. Nebo ne. Už můžu jít. Kde ty budíš? Zaujímám palebné postavení. Ale ne, sakra. Vytahuju kotvu! Moje řeč. Tak. Jsem zde. Asi ty jsem, ty jsem. Přesně takové místo jsem hledal. A ty jsem. Ale vy se otočte. Dohlednu, aby tam bylo všecko v pořádku. Stop. Teď stojíš pěkně. S plynem na podlaze. Pojď se, stop. Žádám o stop. Instrukce. Přesně ty pojď sem. Místo jsem hledal. Ty sem a ty jsem zde. Pojď sem. Tak. Čekám na a zakopat. Čekám na rozkazy. Vytři sem. Na cestě. Připravený nebo ne, jsem tady. Jedem. Teď je řada na mě. Proč nechceš je? Jsem připraven na všechno. Aha. Připraven. Co rozkazujete? Tak jinak počkat. Žádám o instrukce. Takhle jak ten rakeťák stojí, tak oni nemůžou projet. Asi bych tam taky měl film. Takže musíme trochu posunout. Dražím směrem k cíli. Poslouchá. Jsem připraven. Jedu s plynem na podlaze. Čekám na rozkazy. Žádám o instrukce. Jedu hezky, pohodlíčko. Takže už tam projedete. Já? Rozumím. Už teď jsi mrtvý. A dobrý, tak to se dělá automaticky. Tak aspoň, že tak. A tohle byla pěkná fuška. Kapitán Honimír ze zaječí armády zakopal své jednotky v mrkvozemi a nechce se vzdát. Přestože jsme ho o to několikrát slušně požádali. Kromě toho rozvěsil po celé uprchlické vesnici plakaty, které tím nejhrubším způsobem očerňují milovaného felitele naší armády, generála Chrysoprase, a podlamují morálku našich vojáků. Tato situace je naprosto nepřijatelná a musí být pomstěna. Vesnice musí být zničena a kapitán zajat. OK. Tak jak jsou na tom s penězma? Já mu dám taky to odhalování main. Ještě jednoho rakeťáka. A...
Vezmeme ještě jednoho kulometčíka. Počkat, co tenhle ten měl. Jo. Tak. Mám aspoň dva. Až kolik stojí tenhle? To je moc drahý. A druhý level to nepotřebuju, na co? Kolik stojí artilerie? A na tu už nemám. No, nechám to tak. 350 ještě. To je tohle. Ale já to hodím tý artilerii, protože těm se to bude hodit. Určitě budou pak silnější. Každýho jsou plný. Ne, těm už to dávat nebudu. Ale to vyhodím opravu ještě. Dobrý, myslím, že to můžeme takhle nechat. Čekal jsem na vás, vy hloupé svině. Pojďte, sejmeme sajíce i s těma jejich vzduchem chlazenýma subama! Nemyslíš, že chrysopras je arrogantní vyžraný měch sádla? Já? Okej. Okay. No, mám takovou zajímavou základnu tady. No dobrá. No tohle jsem vlastně taky hrál za králíky, že jsem... vlastně měl to tady bránit. A tohle byla první těžší mise. Odsud oni vlastně najížděli hlavně. OK. Připraven? Rozkaz okamžitě vyrážím. A co teď? Přesně jak říkáte. Můžu použít? Dobrá, hned to jo, bude. Jo, můžu. Dobrá, mluvte. Se mi možná budou hodit. Vaše rozkazy. Rozkaz. Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Jojo, jsem tady. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Tělostřelectvo je na cestě. To je dobrý nápad. Rozkaz. Vyrážím! Nový cíl naprogramován. Jedu na plný plyn. Tak otávky zatím nechám to a základně. Ať se praží sakočarem! To je lepší než chlífek. Výborně! Dobře. Je čas smizet. Rozkaz okamžitě vyrážím. Rozkaz... Ojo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 j
Kruci, odkud se berou? Natrhnu mu koži. Kvík, kvík, čuníku. Nahodává.
ty vaše zakroucené ocásky. Tak sakra střílejte. Takové místo jsem hledal. Orám chlínu. Karotek. Umírám. Byla zaničena. On to jako zajec. Máme tu problém. A ty nějaký problém? Tak to je moc i na ty nejsilnější zajíce. Ale přišel jsem v okulometčíka, takže ještě jednou. Čekal jsem na vás, vy hloupé svině. Pojďte, sejmeme zajíce i s těma jejich vzduchem chlásenýma subama. Nemyslíš, že chrysopras je arrogantní vyžraný měch sádla? Na tohle bude muset trochu jinak. Ale kdyby se mi je podařilo vlákat sem, měl bych dobrou jaký pozici. Zkusíme jedím to. Jejda, špatný start. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Přijem. Jedu podle rozkazu. Váš rozkaz bude splněn. Spuste. Žádám o instrukce. Já? Jsem jedno velké ucho. Žádám o instrukce. To je dobrý nápad. Ty nám čas. Jaký je plán? Spuste. Firašem snarem k cíli. Ozam pryč. Jsem připraven na všechno. Jsem zde. Jdeme pod hladinu. Přecházím do bojového režimu. Vyrážím. Čekám. Rozkaz. Jedu. Podívám se na to. Hned to bude. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Já, herr Oberst. Dobře, je čas smizet. No tak vím, že tady rozkaz, okamžitě vyrážím. Rozkaz. Poslouchám. Jedu podle rozkazu. Když zkusím najít se. Jak jsem byl předtím. Dobře, je čas smizet. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz, okamžitě vyrážím. Čekáte, dostal. Jo, už tam slyším. Už jede. Jedu. A taková zajímavá past. Podívám se na to. Chytré, přátelé, chytré. Tak, kolik jich tam je? Říkáte. Hned to bude. Vyrážím. Já sakra. Jedu pod rozkazu. Dobrý. No, jenom tam hezky najeď. Tak. Dobře, je čas smířit. A teď hlavně opatrně. Jedu jako namytlený blesk. Těch tam ale je. Rozkaz. Tak stop. A frknem to tam. Až letadla se blíží. Tak se do toho pustíme. V
tihle ušáci už do A mám povýšení. Hned to půjde. Vyrážím. Jdi domů za maminkou. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Jedu jako namytlený blesk. Výborně. Rozkaz okamžitě vyrážím. Už můžu jít? Podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Dobře, je čas smizet. Smrti to tu jako zaječný vlastní. Nevidím žádného nepřítele! Rozkaz okamžitě vyrážím. Perfektní. Rozkaz. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Jak jich tam zůstalo? Vyrážím. Kvík, kvík, čuníku. Dobrá, vyrážím na novou pozici. No pojďte, pojďte. Je čas smizet. Rozkaz okamžitě vyrážím. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Hned to bude. Vyrážím. Vaše rozkazy, pane? Musím ještě vaše rozkazy. Jedu jako namytlený blesk. Je čas nakopat zajícům zátky. Hned to bude. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Dobře, nevadí, on se opraví. Je čas smizet. Jsem připraven na všechno. Palebme sonke! Skvěle se s vámi bojujeme. Jsem zde. Jsem jedno velké ucho. Jejda! Tak tohle nevyšlo. Perfekt. Uložíme. A co teď? Dobrá, vyrážím na novou pozici. No, trochu to skrytá, ale to nevadí, on se spraví. Já neovast. Dobře, je čas smizet. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz okamžitě vyrážím. Až je tam zůstal jeden. Rozkaz... Ale jestli je sám, jedu. Tak toho už sejmu snadno. Podívám se na to. Podívám se, půjdu se to trochu po okolí. Přesně jak říkáte. Hned to půjde. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Tady už nikdo není, to vypadá. Ok, tak to zkusíme. Dobře, je čas smizet. Mobilizují. Vykopáváme se zase ven. Přesně takové místo jsem hledal. No, sorry, na tebe jsem zapomněl. O co jde? Přepínám na normální střabu. Jdu na to, pane. Co se děje? Jedu na plný plyn.
Už jsem na cestě. Přecházím do bojového režimu. Dostřelí tam bohatě. Co takhle dávku olofa zdarma, mrkvožroute? Rozkaz okamžitě vyrážím. Natrhnu mu koži. Sakala! Jestli to vůbec něco zbude. Nezbude, protože to schytáš ty. Ty nám odčas. Přesně jak říkáte. Hned to půjde. Vyrážím. Jen tu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Tady má určitě jednotky, sra poznat podle těch pytlů. Ale... co pak to tam máme? Podle rozkazu! Vytahuju kotvu! Jejda, špatný start! Žádný problém. Vyrážím! Nový cíl naprogramován. Stop. Přijem, mluvte. Trochu zpátky. Přecházím do bojového režimu. V příštím životě budeš předložka před postel. Je to skvělý boj. Jo, tady jsem. Výborně. Tak, zatím nestřílejte. Ano? Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Hned to půjde. Dobrý, stačí, stačí. Rozumím, pospíšíme si. Vytahuju kotvu. Tělostřelectvo je na cestě. Jedím. Vaše rozkazy, pane? Tohle je ale nuda. Co se děje? Zaujímám palebné postavení. Tak. Jakmile začnu pálit, on po mně okamžitě vyjede. Se přesuň na kraj, nepřekážíš. Podívám se na to. Trochu. Tak. Tohle bude tvůj konec. Už na tebe čeká hrob, sajíci. Profedu! Zničím ho! Dělej pozor! Mám je trámky střeva! Nevidím žádného učitele! Rozumím, jsem na cestě. Orám chlínu. Ty jsi teda smrtonost nás zbraní. Výborně. Budeš nám opravdu schát. Páně. Nevidím žádného nepřítele. Přesně takové místo jsem hledal. Ovšak všuty. To nám útočí. Dobře. Výborně. Výborně. Zasunu ti podpěry. Tenhle se spraví, no ale tenhle ne. Jsou tam nějaký servisy? Jo, až ve vesnici. Pojďme se podívat, co se tam děje. Mám dost. Jo. Dobré. Mizíme. Zatím to nebudu volat. Dobrá, vyrodíme kotvy. Tak zatím nepalte. Co mám dělat? Přesně jak říkáte. Herr Oberst. Přesně takové místo jsem hledal. Rozkaz.
Jedu. Podívám se na to. Co se děje? Vysvětlete tohodle. Jak roztomilé. Dobře. Perfektní. Netlačte se, na každého se to stane. Já, Herr Oberst. Počkat, vezmu s sebou jednoho toho, můžou tam být miny. Už na tom pracuju, pane. Rozkaz. Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Stop. Zpátky. Jedu podle rozkazu. Nastavit? A co ty? Miny jsou až tady, takže to je dobré. Dobře. Teď velice opatrně. Tak. Vy se přesunte sem. Mobilizuji. Vyrážím. Nový cíl naprogramován. Příjem, mluvte. Připravený nebo ne, jsem tady. Zaujímám palebné postavení. Sejměte ho. Tvoje dny jsou sečteny. Výborně. To je můj konec. Konec. Toho ne, tyhle. Sakra, někdo sem jede. Co mám dělat? Jedu podle rozkazu. Teď musím půjčit. To musíš. Zapte je! Naposled, ten se směje nejlíp. Pojďte sem, Výborně. Ku předu! Zabijte je! Nevidím žádného nepřítele! Bude to vypadat jako výpůj. Pěkně. Tenhle týden pohřbíváme zadarmo. Výborně. Skvěle. Ti chlesající mě nudí. Smrt je tak nesmyslné plýtvání dobrým zdravím. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Stop. Já, Herr Oberst. A koho pálíte? Jo, to vás můžu nechat. Tak jaký máte problém? Je to skvělý bod. Dobře. Co mám dělat? Tak jo, zatím... Vytahuju kotvu! Nestřílejte. Přesně jak říkáte. Hned to bude. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici.
co? Jedu. Připraven? Co mám dělat? Já, Herr Oberst. Dobře, je čas smizet. To vypadá, že nikdo není. Jedu jako namytlený blesk. Mohl bych uložit, že jsem dlouho neukládal. Rozkaz okamžitě vyrážím. Podívám se na to. Ojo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 j, stop, zpátky. Nepod kalbou, ale nepřítele ukrytý, příjem. Já, Herr Oberst. Uvidí mě tady. Dobře, je čas smizet. Jedu jako namytlený blesk. Ta věž je problém. Ta věž určitě. To je dobrý nápad. A co teď? Přesně jak říkáte. Já musím postavit šikovně, abych já ho uviděl, ale on mě ne. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Já, Herr Oberst. Dobře, je čas smizet. Počkat, teďka uvidí mě takhle? Uvidí. Rozkaz okamžitě vyrážím. Počkat, ale mohl bych ho sundat na slepo. Jejda, špatný start. Moje řeč. Asi bych tam taky měl vyrazit. Už jsem na cestě. Připravený nebo ne, jsem tady. Dobře. Vysunu ji podpěry. Tak já se maknu, odkud on střílí. Tam. Nechám ho ještě jednou vystřelit. Jo, tam stojí. Podívám se na to. Tak tomu říkám velký úklid. Udělám z tebe hambuchke. A je po něm. A je po něm. Stop, přestaňte pálit. Zahajuji palbu. Je čas nakopat zajícům zátky. Nahodám vám ty vaše zakroucené ocásky. Kruci. Umíš vůbec něco jiného, než pírat? Konec zapafy mrkvošrouky. Měj se. Okay, takže povoláme odtahovky. Jo, ale musím jít přesně tak, jak... Dobrý nápad. Jak jsem jel s těma jednotkama. Mluv ty! Dobrá, když říkáte... Tlačte se, na každého se to stane. Vaše praní je mi rozkazem. Dobrá, hned to bude. Trochu nám tady dochází munice. Neboj, dostaneš ji. Zbývá mi už jen několik střel. Další záře z topažby. Dostanu už konečně nějaké rozkazy?
podle rozkazu, pane. Parada! Podíváme se, co tam je! Zasunuji podpěry. Já, Herr Oberst. Dobře, je čas zmizet. Zbude tu jen udupaná chlína. Moje řeč. Příjem. Hned to bude. Vyrážím. Je tu podle rozkazu. Tady bude být buď zase další věže, nebo dělostřelectvo. Přesně takové místo jsem hledal. Čekat, nejdřív ho tam prohlídnu. Je tu jako namytlený blesk. Dej to! Rozkaz okamžitě vyrážím. Příjem. Budeš nám opravdu scházet. Přesně jak říkáte. Vyrážím. Připravený nebo ne, jsem tady. Mizíme. Tužím si to asi trochu víc tam najet, jestli tam ještě někoho nemá. Podívám se na to. No, musím opatrně. Čekat, jak on má ten dostřel. Přesně jak říkáte. Hned to půjde. Jo, má tam věže. Už jsem na cestě. Přecházím do bojového režimu. Takže. Zahajuji pálbu. Ty tanky jen pokud vám zbírou náboje. Já se musím dostat k tomuhle. A sakra, tady je dělostřelectvo. Tak toho se musím zbavit. Jo, tady jsem. Toho se musím zbavit spíš. Jsem prostě nejlepší. Vyjdi do toho šéfa. Kruci, on už jede. Připraven? Je to skvělý. Pálte po tomhle. Dobře. Co to tady smrdí, že by ohořeli zajíci? Tak. Dobře. Artilerie bychom se zbavili. A teď, mám tam najet s útočníkama? No tak, na nálet je jich málo. A další jede. Oh, tady jde až semka. Jedu podle rozkazu. Dynamo čas. Ne, počkat, já počkám, až on přijede. Teď sejměte ho. Tam byly miny. Mluvte. Jedu. Jsem připraven. Tady vypal jednou, tak ho nalákáme. A palte! Rozumím, zahajuji palbu! Odkud se vzal? Loucho, už nevydržíš. Zasob zpátky, nejezdí tam. Ne. Co dál? Tak, kolik vy máte nábojů? Zahajuji palbu. Všechno dobré, přichází z hora. No, že jsem tam nestál. Dobře. Sejměte tohle.
Jojo, jsem tady. Ať se praší sakočarem. Mrát. Mluvte. Dobře, je čas zmizet. Ale tam je... Jedu jako namytlený blesk. Nejsem moc. No tomhle už taky dochází nám. Asi bych tam taky měl vyrazit. Vyrazit. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz okamžitě vyrážím. Tady ještě druhá věž. Jo, tady jsem. Sejmout. Snad jim vydrží náboje. Jsem trefit toho chlapka vedle tebe. Připraven? Jsme u města. Hned to půjde. Vyrážím. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Kruci, ještě jsem si to uložil. Já? Už na tom pracuju, pane. Však ne, ty pojedeš, že ty nejseš povýšený, získáš na těch měnách zkušenosti. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Vaše rozkazy. Další čucha ke kytičkám ze spoda. Další čucha ke kytičkám ze spoda. Rozkaz další čucha ke kytičkám ze spoda. Jedu. Příjem. Možná by se mi to mohlo podařit. Jojo, jsem tady. Zkusíme. Dobrá, mluvte. Jo, jasně, jsem na cestě. Rozumím, vyrážím. Dobrý nápad. Co? Zkusíme to. Dobrá, hned to bude. Jistě, otáhnu všechno, co není přibytek k zemi. A padáme. Tak šlapneme na plyn. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Rozumím, pospíšíme si. Poslouchám. Ano, pane. Vyrážím. Jedu, pane. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Parada! Podíváme se, co tam je. Rozumím, pospíšíme si. Rozumím, vyrážím. Dobrý nápad. Poslouchám. Halo, jsem přítrafný. Kotvu. Tělostřelectvo je na cestě. Tohle je ale nuda.
Asi bych tam taky měl vyrazit. Jojo, jsem tady. Dobrá, mluvte. Tak jo, teďka zkusím stejně šlohnout i tu munici. Tak šlápneme na plyn. Podle rozkazu. Dobrý, povedlo se, nevšim si mě. Parada! Podíváme se, co tam je. Už jsem na cestě. Váš rozkaz bude splněn. Halo, jsem připravený. Jojo, jsem tady. Parada! Podíváme se, co tam je. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Jo, jasně, jsem na cestě. Dobrá, mluvte. Poslouchám. Halo, jsem připravený. Jo, jasně, jsem na cestě. Ne, tenhle první. Připraven. Poslouchám. Já? To je lepší než chlífek. Výborně. Jo, jasně, jsem na cestě. Tak, vložíme. Tak, zásoby doplněné, jednotky spravené. Tak můžeme pokračovat. Vaše rozkazy. Ale nejdřív se podívám tady. Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Hned to bude. Rozumím, pospíšíme si.
připravený nebo ne, jsem tady. Zaujímám palebné postavení. Co takhle dávku olofa zdarma, mrkvožroute? Je čas usmažit trochu sladiny. Pojďte sem, Choksalkové! Mluvte! Co dál? Vyrážím. Rozkaz. Jedu. Podívám se na to. Asi bych tam taky měl vyrazit. Vaše rozkazy. Zničím ho. Máš se opravdu naštvat? Jak konče ten z ní přejde? Máš tak pauzu? Rozumím! Ale je to strašné. Zničím ho! Zajíci hoří jako moje domácí slivovice. Rozdrtím tu chaběť! Lukas, čerpe! Rozumím, pospíšíme si. Ukaž se. Smrt prasatům. Rozumím. Zahajuji palbu. Sám sebe. Rozdrtím tu chaběť. Pryč. Nevidíme nepřítele. Rozkaz okamžitě vyrážím. Nestřílejte. To je dobrý nápad. Vyschajím ti kli ušima. Dobře, teď už střílejte. Půjďte s tebou. Připravím? Vyrážím. Poslouchám. Přijím. Zničím ho. Dělej pozor, provětrám ti střeva. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Dobrá, hned to bude. Tak tohle musím získat zpátky. Váš rozkaz bude splněn. Vaše rozkazy? Jak si přejete? Já jsem přišel v okulometčíka. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Halo, jsem připravený. Jo, jasně, jsem na cestě. Žádám o instrukce. Poslouchám. Parada! Podíváme se, co tam je. Co? Hned to bude. No, že on je tam ten honimír, ale já ho nesmím zabít. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Já ho zkusím odtáhnout rychle. Podle rozkazu, pane. Parada! Podíváme se, co tam je. Asi to uložím a něco zkusím. Vyrážím. Dobrá, vyrážím na novou Stop. Pozici. Poslouchám. Vážný hák je přípravin. Doufám, že budeš dost rychlej. Tak tady jsi, ty nevymáchaná tlamo s předkusem. A mám ho. Ježíš, počkat, ale oni nesmí střílet. Dobrá, když říkáte, vaše praní je mi rozkazem. Dobrá, hned to bude. Tak a musím ho odtáhnout pryč, protože kdybych ho nechal tady, tak on mě bude odhalovat jednotky. To je lepší než chlífek. Výborně. Halo, jsem připravený. Dobrý nápad. Podle rozkazu, pane.
Podíváme se, co tam je. Dobrá, když říkáte... Dobrá, hned to bude. Ať se praší sakočarem! To je lepší než chlífek! Výborně! Tak akorát já jim musím dát příkaz, aby nepálili. Hm? A nebo ne, dám, aby stříleli jenom pokud budou napadeni. Uvítal bych nějaké rozkazy. Dobrá, když říkáte... Vaše prání je mi rozkazem. Dobrá, hned to bude. Ať se praší sakočarem! To je lepší než chlífek! Výborně! Uvítal bych nějaké rozkazy. Podle rozkazu, pane. Parada! Podíváme se, co tam je! Ať se praší sakočarem! Dobře, tak Honimír je náš. To je lepší než chlífek! Výborně! Takže prostě neujede, že? Váš rozkaz bude splněn. Jo, jasně, jsem na cestě. Tak šlapneme na plyn! Ten si to nějak užívá. Dobrá, když říkáte... Dobrá, hned to bude. Tak. To bychom měli. Teď sejmu ty billboardy, kde jsou. Profedu! A co teď? Dobře, je čas smizet. Rozkaz okamžitě vyrážím. Rozkaz... Jedu... Podívám se na to. Asi bych tam taky měl vyrazit. Přijem, mluvte. Tam on nedostřelí, že? Mobilizují. Mizíme. Co se děje? Ale ty billboardy bych mohl odpálit i na dálku. Jedím! Jejda, špatný start. Moje řeč. Vyrážím! Ještě kousek. Nový cíl naprogramován. Okay. Vysunuji podpěry. Ježiš, tady je artilerie. Vždycky jsem chtěl být krajinný architekt.
Dobře. Zasunu ji pod pěry. Vysunu ji pod pěry. Je čas odejít na věčný odpočinek, zajíčci. Vaše rozkazy, pane? Bohe. Tohle je ale nuda. Mizíme. Dobrá, vyhodíme kotvy. Vůdce s tebou. Byli jste dobří kamarádi, Hoši. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Hned to půjde. Jedu podle rozkazu. Tady už nikdo není. A kolik těch billboardů ještě zbývá? Jo, tady jsou ještě dva. Tady máme. Já, Herr Oberst. Dobře. Je čas zmizet. Jedu jako namytlený blesk. Jsem připraven na všechno. K čemu krumpač, když máte pěkně velký kanon? Vždycky jsem chtěl být krajinný architekt. Vůdce s tebou. Byste, vykryjte pole. Si tvůj skalp u šaku. Rozdrtím tu chaměť. Bylo to skvělé, Hoši. Pojď sem, zajíčku. Vaše rozkazy, pane? O, mám se snad bát? Děláš si legraci? Brzo z tebe bude psí konzerva. Jo, jasně, jsem na cestě. Tak šlápneme na plyn. Přijem, mluvte. Umírám. Udělám z něj řeše. Do mi dozad. Zaludní zajíci. Natrhnu mu koži. Tyhle zajíci hoří jako moje domácí slivovice. Nevidím žádného nepřítele. Jsem připraven. Ovšak všuty. Pál na neutočí. Jedu jako namytlený blesk. Co mám dělat? Podívám se na to. Ty už dlouho nevydržíš. Orám klinu. Zabiju! Natrhnu mu koži! To na mě utočí! Je čas obchažit trochu sraniny! Honí to jako zajecí krajcinka od mamy. Hoš můžu jít? Dal bych si ještě 10 munice, prosím! Nemohu lokalizovat napřítele. Čas vypršel. Buď si, prasátko. Buď. Pani, to bylo úžasné. Zničím ho. Buďte se, prasáci. Každou chvíli bude pokud. Skvělý se smrti. Zajíci hoří dobře. Pěkně. Když vidím ty hošice sajice, hřeje mi to u srdce. Jedu,
podívám se na to. Mám si dát pauzu, raketa odpalená. Dadidadidadida, to je všechno, přátelé. Bohe. Uvítal bych nějaké rozkazy. Vaše prání je mi rozkazem. Uvítal bych nějaké rozkazy. Halo, jsem připravený. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Čekám na rozkazy. Ještě zbývají tamhle. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Jo, jasně, jsem na cestě. Já? Podle rozkazu, pane. Dobrá, mluvte. Dobrá, hned to bude. Vytahuju kotvu. Rozkaz okamžitě vyrážím. Jedu se podívat, co se tam děje. Jsem připraven na všechno. Dynamo čas. Tělostřelectvo je na cestě. Kupředu. Zaujímám palebné postavení. Příštím životě budeš předložka před postel. Přesně jak říkáte. Vyrážím. Rozumím. Zachajuji palbu. Patří pohata. Klidně pros oslitování. Stejně ti to nepomůže. Rozkaz okamžitě vyrážím. Rozkaz, podívám se na to, přesně jak říkáte. Další. Podnikáme přímý útok. Pojď sem, zajíčku. Natrhnu mu kožich. Rozkaz. Utočí za zadu. Rozumím, zahajuji palbu! To je zhodně zlikviduju. Už je skoro po mně! Nejlepší! To je dobrý nápad.
dneska nemáš svůj den, co? Přijem! Zvládnu ti ten můj klasečný zadek. Začíná tu být pěkně horko. Klidně pros oslitování, stejně ti to nepomůže. Rozumím, zahajuji babu. To je to prasemíň. Rozkaz. Rozumím, zahajuji babu. Co se děje? Celostřelectvo by potřebovalo menší generál. Pozdravujte ode mě jeho stovu. Vyzděla se cítím tak... Jejda, promiň. Udělám z něj řešek. Kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Ani to bylo úžasné. Pojď se, když je to. Jsem jedno velké ucho. A... Jeli se s vámi bojovat. Přesně takové místo jsem hledal. Jsem připraven na všechno. Kde jsi ty, chmyze? Jsem pod palbou, ale nevidím žádné útočníky. Udělám z něj řešetu. Pífám jen několik raket. Roztrhám tě na kousky. Už můžu jít? Dobře. Dostal jsem docela na... Jsem jedno velké ale... ucho. Dobře, přišel jsem o jednoho kulometříka. Žádám o instrukce. Skvěle se s vámi bojovat. Rozdrtím tu chavěť! Čekám. Jedu jako namytlený blesk. Rozumím, vyrážím. Dobrý nápad. Poslouchám. Halo. Jsem připravený. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Tak šlapneme na plyn. Táhnu je do bezpečí. Dobrá, když říkáte... Jojo, jsem tady. A co teď? Rozkaz okamžitě vyrážím. Podle rozkazu, pane. Dobrá, když říkáte... Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Váš rozkaz bude splněn. Tak šlapneme na plyn. Já? Dobrý nápad. Dostanu už konečně nějaké rozkazy?
Jojo, jsem tady. Podle rozkazu, pane. Parada! Podíváme se, co tam je. Lepší než chlífek. Výborně. Topra, mluvte. Žádám o instrukce. Nový cíl naprogramován. Co se děje? Jojo. Jsem tady. Ваші розкази. Jsem připraven. Přecházím do bojového režimu. Jojo, jsem tady. Co rozkazujete? Mobilizuji. Dobrý nápad. Podle rozkazu, tak, pane. Schovaj se tam. Čekám. Hned to bude. Jedu podle rozkazu. Já, herr Oberst. Jsem na cestě. Kupředu! Teď je řada na mě. Jo, tady jsem. Možná bude stačit jenom sejmout ten billboard. Moje řeč. Vyrážím! Nový cíl naprogramován. Vysunují podpěry. K čemu krumpač, když máte pěkně velký kanon? Mrtvý sajíc, dobrý sajíc, javol! Pořád se hraje? Čekat, mrknu se na instrukce. No, plakáty jsem zničil. Aha, tak já musím asi zničit ty jednotky všecky. Počkat, ještě jsem mrknul někde nějaký ten billboard. Vypadá to, že ne. Příjem. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz
Okamžitě vyrážím. Bude se skvěle výjímat nad mým krbem, zajíčku. Ojoj. Podívám se na to. Až tu skončím, tak už tohle místo nepoznají. Nič, muchalové lanýžu. Kdyby mi tu pořádný soupeř. Pojďte sem, Koksálkové. Zdej se. Udělám z něj řešen. Za chvíli tě budou se škrabáfat lišičku. Za chvilku se přidáš ke svým kamarádům. Připraven? Dobře, je čas zmizet. Je čas nakopat zajícům zátky. Tohle je ale nuda. Jo, tady jsem. Aha, tamhle do středy. Rozumím, pospíšíme si. Rozdrtím tu chaběť. Pojďte sem, Choksálkové. Páni, to bylo úžasné. Dobrá, zapiskáme jim trochu na tuhle fletnicku. Tělostřelectvo je na cestě. Dynamo čas. Jedu. Už můžu jít? Jedu na plný plyn. Tohle je ale nuda. No a čau, kujaku. Zaujímám palebné postavení. Sejměte ho. Rodáků budou prýma náušnice. Nevím, jak dlouho už tu seš, jsem se nekoukal do chatu. Nechtějte posajíci pořádnou práce či práci. Nebude to vůbec kvůli. Pouze. Vaše rozkazy, pane. Hasta la vista, zajdo! Pěkně. Tak jo. Tohle překvapení jim muselo vyrazit dech. No, docela mi to dech vyrazilo, páč ses absolutně netrefil. Až tu skončím, tak už tohle místo nepoznají. Co to znamená bojovat proti zajícům? Dobrá, vyrážím na novou pozici. Co? Kdo to sakra dělá? Dobrý nápad. Vrti to tu jako zajec. Zavíte je! Voní to jako zajec i precika odmaví. Pryč, pryč. Ať se praší sakočarem! Zabíte ho! Zničím ho! To je ale hrdina! Bylo to skvělé, hoši. Zbude tu jen udupaná hrdina! Kruci, on jde ze všech stran. Rozumím, jsem na cestě. Rozumím! Zahajuji palbu! Identifikovat cíl! Profedu! Na to přesně mám útočit! To je ale hrdina! Pojď se ty schrákolo! Jejo! Tak tohle nevyšlo. Jsi tvůj skarb, ušaku! Uau! Kdo jsi sakra ty? Sakra! Rozkazu, pane. Umírám. Rozumím, pospíšíme si. Profedu! Nemáte žádnou šanci. Zničím ho! To na mě utočí! Jukale! Orám chlínu! Chvěle se s vámi bojovat. Zabijte toho smůjda! Připrav se na setkání se stvořitelem, čuně!
Vracím na setkání se stvořitelem, čuně. Zdej se! Pani, to bylo úžasné. Jedu s plynem na podlaze. Smrt je tak nesmyslné plýtvání dobrým zdravím. Žádám o instrukce. Pani, to bylo úžasné. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Jsme připravení k táhnutí. Parada! Podíváme se, co tam je. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Mám si dát pauzu. Nějaký úkol pro pokorného služebníka? Jedu s plynem na podlaze. Jo. Ale viděl jsi to ze všech stran. Topra, mluvte. Tak už mi řeknete, co mám dělat. Ty jsi tohleto hrál, Kujaku? Já jenom, že bych potřeboval poradit. Dostanu už konečně nějaké rozkazy? Rozumím, pospíšíme si. To je lepší než chlífek. Výborně! Aha. No, myslím, že po téhle misi by mohly být ještě dvě. Já? Rozumím, vyrážím. No, ono je totiž o to, že já mám za úkol vlastně zlikvidovat billboardy, to jsem udělal. Jejich velitele odtáhnout na výchozí pozici, to jsem taky udělal. Ale mise pořád pokračuje. Takže vlastně nevím, co se po mně momentálně chce ještě. Co mám ještě dělat? Připravím? Podívám se na to. Asi bych tam taky měl vyrazit. Co mám dělat? Dobrá, vyrážím na novou pozici. Já, herr Oberst. Dobře, je čas zmizet. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz okamžitě vyrážím. Tady ještě rozkaz... někdo není. Počkat, tady je ještě někdo. Toho mám možná ještě a sejmout. A co teď? Přesně jak říkáte. Jsem připraven na všechno. Váš rozkaz bude splněn. Tohle je ale nuda. Moje řeč. Jinak takový přepadení, co si tady viděl, tak těch už jsem tady pár měl. Už mě to stalo 2 kulometčíka a 1 odtahovku. Nový cíl naprogramován. Rozumím, pospíšíme si. Profedu! V
Přesně takové místo jsem hledal. Vysunuji podpěry. Udělám s tebou krátký proces. No, tenhle se nechá likvidovat, OK. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. A tady jsou ještě. Zasunuji podpěry. Přesně takové místo jsem hledal. Možná je mám prostě jenom všechny zabít. Tělostřelectvo je na cestě. Ustřelí tam bohatě. Zaujímám palebné postavení. Z tvých hlodáků budou prima náušnice. Asi bych tam taky měl vyrazit. Mám se opravdu naštvat. Smrt prasatům. Dal bych si sající guláš a 6 knedlíků. Podle rozkazu. Rozkaz okamžitě vyrážím. Jsem tak skvělý, že udivuju i sám sebe. Čekám na rozkazy. Co mám dělat? Smrt je tak nesmyslné plýtvání dobrým zdravím. Já, herr Oberst. Dobře, je čas zmizet. Tak zastav. Jedu jako namytlený blesk. Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Já, herr Oberst. Dobře, je čas zmizet. Rozkaz okamžitě vyrážím. Jedu. Podívám se na to. Přesně jak říkáte. Vyrážím. Jedu podle rozkazu. Dobrá, vyrážím na novou pozici. Dobře, je čas zmizet. Jedu jako namytlený blesk. Rozkaz. Jedu. Podívám se na to. Já ho dostanu. Když v instrukcích je napsáno vesnice a musí být zničena, možná mám zlikvidovat ty baráky. Zkusíme. Jsem na cestě. Je to mrtvý muž. Já ho dostanu. Nepotřebuju lopatu. Rozkaz. To vážně musíš vystřelit kdo ví kolikrát, aby zničil jeden blbej barák? Hned to bude. Je tu podle rozkazu. Přesně takové místo jsem hledal. Nepotřebuju lopatu. Mrtvý sajíc? Dobrý sajíc, javol!
zbude tu jen udupaná chlína. Jo, už.